Teď jsme my ti staří, kdo si myslí, že mladá generace poslouchá šipky. Není to tím, že jsem starší. Povídám, že naše hudba byla prostě lepší. Za našich mladých let bývala hudba lepší. Ne ten randál, co dnes poslouchají mladí. Tak si ji poslechni a řekni mi, že to nezní, jako když někdo prdí. Moc rád. Nejsem žádnej usedlej páprda. Pořád mám dres.